Aerodrome Festival 2018. Nine Inch Nails, Macklemore, Wiz Khalifa, Limp Bizkit, Stone Sour, Parkway Drive, Bullet for My Valentine, Hollywood Undead a mnoho dalších. Aerodrome Festival se rozrůstá do 3 dnů, během kterých uvede na 30 zahraničních hvězd. 28. až 30. 6. 2018 letiště Panenský Týnec. Aerodrome Festival 2018. U toho nesmíš chybět.